Tak asi ten Libor Gálek bude hodnotit dnešní utkání proti Prostějovu. Kdybychom si řekli před tím utkáním, že budeme i sahat po tom, že vlastně můžeme vyhrát za 3 body, a nebo že z toho zápasu budeme mít i bod, určitě bychom to brali, nicméně dneska ta prohra si mrzí. A tak určitě, a hlavně ten způsob té prohry na konci zápasu, no, ten tiebreak, to mrzí. Ten třetí set, vedli jsme tam ještě, tuším, že 16-15, v druhém technickém timeu, tam jsme to měli asi už dokončit. Tak ne, prostě je zkušené družstvo, které v tu chvíli přestalo dělat chyby. Celý zápas nedělalo chyby na servisu, takže my jsme hráli výborný zápas do té doby a v tu chvíli jsme totiž přestali přihrávat a tam se to zlomilo. Párkrát nás odblokovali, čapli a tam jsme přestali věřit, že to půjde. Nebo dostali jsme se, myslím, do psychického útlumu, který pramenil ze špatné přihrávky. Nicméně už ten první set byl hodně vyrovnaný, ten druhý set, jakým způsobem jsme vyhráli, bylo to o 9 bodů. Tak tam rozhodl ten začátek, jak rozhodl potom tiebreak, tam jsme prostě válcovali a hráli jsme velmi dobře. Škoda, protože celý ten zápas by se hodnotil asi trošku jinak, že byl výborný, bavil nás, bohužel, a jsou to ty zkušenosti, ono se to omílá, ale to jsou ty zkušenosti prostě v těchto koncovek a těchto těžkých zápasů, kdy ty hráčky ví, že ještě zaberou a že to můžou zvrátit, má strašně moc. My potom, jak je to mladé nebo nové družstvo, takže jak jsme začali myslet, že to asi už nejde, tak pak tam byl velký zlom. Především v tom druhém setu, ale v průběhu celého utkání bylo na naší straně hodně bodových bloků, bylo to určitě přes 10. Tak pracujeme na obraně, prostě nehraje žádné velké kombinace, hraje jednoduše, účelně, tak na to jsme byli připraveni a de facto se nám to dařilo, v obraně jsme neměli problém. No, ten zápas se opravdu rozhodl na přihrávce a na servisu nakonec. Možná mě přišlo až spíš naopak, že v té obraně samozřejmě jedna věc je bloky, druhá věc, co už není přímo tolik vidět, ale byly obranné zákroky v poli, kolikrát se nám podařilo vyčapat dělovku Heleny Horké. Jo, tak byli jsme na to připraveni a myslím si, Hoča asi taky nehrála úplně nejlepší zápas, ale dodržovali jsme to, co jsme si řekli, a určitě to máme na to s nima hrát opět vyrovnané zápasy. My musíme pracovat postupně, možná kdybychom ji dneska vyhráli, tak možná by to bylo i špatně, protože prostě je pořád silnější a my se chceme na tu jeho úroveň dostat, takže je to plus a další taková zkušenost, vlastně i s tou skoncovkou je to další zkušenost pro tohle družstvo, možná i lepší, než kdybychom vyhráli. Teď nás čeká ve středu pohárové utkání s Olomoucí, tu jsme tady hostili před 14 dny, ten zápas bohužel skončil 1-3, tak určitě to budeme chtít napravit, právě tuto prohru, hrajeme opět doma. To určitě nás čeká 5 těžkých zápasů, dnes jsme nemuseli, ale mohli jsme, byl to výborný zápas, je vidět, že tu kvalitu jdeme nahoru v určitých fázích té hry. A těšíme se, je to o semifinále, je to o Final Four vlastně českého poháru, který se hraje vlastně ve dvou dnech, jo, takže chtěli bychom se tam dostat, takže to je taková výzva pro nás velká. Trenére, díky za rozhovor a třeba se to i podaří. Jo, snad jo, díky moc. Tak Kateřina Koutová také přidá své hodnocení v zápase, po zápase proti Prostějovu. Přijel úřadující mistr, naprosto dominantní tým posledních let ženské extraligy. Z tohohle pohledu 3-2 je výborný výsledek. Tak určitě za ten bod, aspoň jsme rádi, ale podle průběhu toho zápasu jsme mohli mít bodu i více, takže to je trošku zklamání. Ale tak Prostějov je dobrý soupeř, ukázali jsme, že s ním můžeme hrát a uvidíme, jak to bude dál sezóně. Doufám, že ho ještě porazíme. V tom druhém setu, ten první set byl poměrně vyrovnaný, bohužel jsme ho prohráli, tuším, že s 18. Do toho druhého setu jsme ale vstoupili bezvaně, vedli jsme tam, tuším, že 6-0, bylo to 13-8, nakonec to skončilo o 9 bodů. Já si myslím, že v tom druhém setu jsme dobře bránili, takže moc se neprosazovali, takže myslím, že to byl ten hlavní důvod, proč jsme ho vyhráli takovým rozdílem. Kde vidíš ty příčinu toho, že se to tak zlomilo v tom čtvrtém setu? Ten byl asi nejvyrovnanější, bylo to pořád o bod, o dva, nakonec po druhém technickém timeu prostě ho hodně zabral. No, tak oni jako to tak mají většinou, že když potřebují, tak zaberou, ale my jsme tam udělali podle mě více chyb, takže to byl asi ten důvod. No.
teď nás čeká další utkání, další domácí utkání s Olomoucí. Tu jsme tady hostili vlastně před 14 dny, výsledek 1-3 to byl, určitě jim to budete chtít doplatit. Jo, tak určitě jo. Myslím, že nás ten zápas prostě vem trošku pozbudí, protože víme, že můžeme hrát s dobrýma soupeřema, ale Olomouc je taky dobrý soupeř, tak uvidíme, jak to dopadne. Doufám, že vyhrajeme. Kačo, díky za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů. Díky taky.